strašně se teďka seči. Ondro, vy uděláte jeden proud s Tomikem a kluci pak budou zahávat druhým proudem. Malou krátký bečko rozdělovat, že jo? Pojďte. Nemá tam nějaký to? Jedná se o požár garáže a příčku zhruba v rozměrech 10x5 metrů. Hele, jsou tam někde pro lahve? Tak já jsem zde to je 22. Podjezu jedno, tak by to teoreticky mělo stačit příjem. Tady se mu to šmejklo a hrudníkem přepůl značku. Záchranka to potvrdila, jo? Takže se vrtuje. Byla by možnost poslat někoho z pit týmu, protože na místě události je manželka účastníka dopravní nehody. Příjem. AVS-100, zde PZ-522, došlo k přeložení pacienta, vrtulník odletěl z místa zásahu. Yeah.